A tam teď vyrazil pomoci útočníkům, ale už se musí zpátky vrátit do své pozice, ale to se mu nepovedlo a tady je obrovská šance. Pastrňák si rozhýbal brankaře a Lehvilainen podržel Finny. Bylo to právě přes tu lolu, přes to jeho místo, které zůstalo neobsazené. A teď na druhé straně 3-2. A bohužel Puljo Järvi trefuje prostor u tyčky. To už opravdu není možné, protože znovu máme obrovskou šanci. Pastrňák jde úplně sám a na druhou stranu. Laine a Puljo Järvi znovu jsou u gólu, znovu dali gól. Vaněček zblízka už neměl šanci moc reagovat na tu situaci. Tady je ta breaková přihrávka. Pastrňák rozhýbal brankáře, už se nedostal úplně do úhlu, aby mohl skórovat. A pak rychlý přechod středním pásmem, takové vyhození. Situace 3-2 do Bruslena, kdy si rozebírali hráče, ale nestačili vzít Puljo Järviho, který zůstal úplně vpravo. Myslím si, že naši zabrzdili moc brzo. Nešli rychle k tomu hráči. Nevím, který z našich to byl. Mašín už tam jenom musel být u toho středového hráče, aby nezůstal sám. Puljo Järvi zůstal na pravé straně úplně sám, měl to po ruce. Dokázal skórovat, ukázal tu šikovnost, rychlost.